A je odstartováno SDA z DRSB. Košiček vkládí ve čtvrtý vteřině, uvidíme, jak na to kluci dopadnou. Voda z mašiny v devátý. Menší zaváhání na rozdělovači a uvidíme prodaří na svých místech. Vlevo splněno, vpravo také a máme tu čas 17.64. 17.64 je čas z deraze B. Levý proud 16.83. 16.83 vlevo, vpravo 17.64. Průběžně 8. místo. Tak a poslední tým, který jde dneska na řadu, je tým z Holetína. Tak uvidíme, co nám kluci tady předvedou dneska. Kluci běhají chrudimskou ligu. Letos jim uteklo vítězství díky chybě v Horce, jinak by vyhráli tuto ligu, tak skončili na druhém místě.